vzpomínky odvane čas a dílo zůstane. Každý národ chová ve své pokladnici dějin hodnoty, z nichž čerpá sílu a poznání pro činy současné i budoucí. V novodobých dějinách našich národů představuje život a dílo Klementa Gottwalda hodnotu z nejcennějších. Otevíráme kapitoly tohoto podivuhodného života v době, kdy mladý dělník po učednických letech na Slovensku a v Ostravě přichází do centra revolučního dění, do Prahy. Představitel generace, která prošla tragickou školou zákopu první světové války i zrazené revoluce počátku let 20. Generace, která brzy ztratila iluze o charakteru nového československého státu, jenž byl dějinou nadějí lidu této země. To jej přivedlo pod prapor jediného revolučního proudu, komunismu. S komunistickou stranou prožívá ostré třídní zápasy, její vítězství i porážky. Koncem 20. let, když se strana ocitá v hluboké krizi, kdy hrozí ztráta revolučnosti, Gottwald v čele mladé marxisticko-leninské opozice zahajuje zápas, který přeznamenává osudy této země na další desetiletí. Beneši. Jak to tam vypadá u našich komunistů? Právě si tady o tom povídáme s generálem Metkem. Myslím, že z této nemoci už se pacient těžko vzpamatuje. Zachází pomalu, ale jistě na úbytě. Měli jsme na ně v poslední době moc měkkou ruku. Pane prezidente, možná, že teď by byla vhodná chvíle udeřit. Ba ne, bratře generále. Nezapomínejte, že k naší demokracii vzhlíží s obdivem celá Evropa. To ne. Řízni ho, píchni ho, pusť mu krev, náš prapor není žádná fangle. Ale je ne. A co vy, doktore, co říkají vaší pátečníci? Mluvil jsem s Vančurou a s Olbrachtem. Mají starosti. A začínají se mezi sebou hádat. Znáte Nezvala? Toho mladého Moraváka? Výtržník. To není básník po mém gustu. To se nedivím. Zůstalo jim v organizacích pár tisíc lidí a pořád vystupujou. To, co zbyde, má nejvyšší čas vrátit se z Vandru domů. Stejně mi nejde do hlavy, proč ten Jílek, takový starý, zkušený štrébr, vytáhl ty lidi z ulic. To je fakt, Gusto. Celou dobu nic nedělají, mluví o pasivitě, má se najednou bác. No, takový izolovaný akce. Přece není tak blbej. Nedivte se mu, kamarádi. Opozice do něho mydlí hlava nehlava, že zatáhl partaj do pasivity. No tak chtěl ukázat, že nemají pravdu. Rudý den. Na takovou kolosální blbost mohl přijít jenom on. Já ho znám. Je to praktik. Rutinér. Ale chybí mu politický čuch. Jsem zvědavý, jak to tam bude dál. Začíná u nich pěkný rachot. Sežerou se mezi sebou. A Bohuš ještě rád přijde ke křížku, tak jaký starosti.
Já myslím, že tohle zvládne. Jestli bude mít co? Podívejte se, doktore, já už jsem starý kozák a něco pamatuju. Vy máte ještě trošku horkou hlavu. Ale pane prezidiální šéfe, vždyť přece po té demonstraci byla jedinečná příležitost je rozpustit. A proč? Proč? V prvé řadě by s tím začaly velké tahánice. V parlamentě, v novinách. A co já vím, jak by se na to dívali nahoře. No, to by snad nebyl takový problém. Byl, doktorku, byl. A navíc bychom vlastně soudruhům v těch jejich trablech pomohli. Pamatujte si, když z někoho v politice uděláte mučedníka, dáváte mu tím nejlepší dárek. Myslíte? Pochopte, když lidé takhle prohrají a ještě dostanou pomakovici, no tak začnou nadávat na policajty. Ale když se z toho vyspí, žádají hlavy těch, co je do toho zatáhli. Ostatně já jsem měl o tom jejich rudém dni velmi přesné informace předem. A řeknu vám, že mě ta jejich akce přišla náramně vod. Tak mi, Venco, řekni, k čemu je to dobrý. My si necháváme rozbíjet palice na ulicích a oni se válejí v sekretariátech a v kavárnách a na nás se vyprdli, jau. Protože se to mělo líp připravit. Hele, s holonkama, co vyženou pár blbců do ulic a sami dělají politiku jako socdemáci a brkaři, já nejdu. A jsem to říkal už v 21. abyste k ním nelezli a zůstali u svej. Však já jdu taky od toho. O práci kvůli tomu nezavadím a ke všemu tohle. No to přece nemyslíš vážně. Smrtelně. Tak to seš teda pěknej posera. A renegát. Myslíš, že jsem? A renegát. Kluci, nech to do sakra. Vy jste se zvláznili. Na mou duši, oba dva. To našeho Vaška, ti jdou do košty úplně zblbli. Co dál? Takhle už to nejde. Žvaněn v parlamentě prosazuje svoje lidi místo kádrový politiky kamaráčovt. Na organizace kašle a z agitpropu má srandu. No jo, kdo jen hlesne, toho sejme. Jo, tajemníci se chovají na okresech a na krajích jako gubernátoři a hejtmani. K čemu to bylo dobrý? Čím dál víc lidí toho má právě tak dost, teď musíme jednat, nebo stranu zničit. No, měli bychom přesvědčit Klemu, aby se šlo do toho tvrdě, hlava nehlava, právě teď. Klema to nemá jednoduchý, je členem politběra, tak je vázán určitou disciplinou, nerapluj, Václave. Ale na UV už se Sílkem několikrát pořádně rafli. Co pak o to? On přijel už z té Ostravy, pěkně nadroušený. Ale to nic neznamená. Pane Gutovák? Prosím. Jménem zákona půjdete s námi. No, když jinak nedáte. No, vyndejte všechno, co máte v kapsách. Prosím. Fajfka. Tabák. Zápalky. Tuštička. Tady mám nějaký papírek. Šv. Fr. Středa v 6. Co to má znamenat? To mám schůzku s jedním chlápkem.
budu měnit švýcarský franky. Vyhrajete na burze? Jo. Jo. Abych nezapomněl. Koruna 20. To víc nemáte? Ne, já víc nepotřebuju. Spinkej, kočičko, spinkej. No prosím tě, kde seš tak dlouho? Na rande. S kým? S panem komisařem Bernáškem. Ajej. Oni tě zase zašili, viď? Jo, tak něco. Holka jsou to troubové. Představ si, chtěli mě zašít za to, za co už jsem seděl v Ostravě. Ty, až oni si tam jednou udělají pořádek, ty si posedíš pěkně dlouho. Jsem Matice, mýmu kočkovi. On má horečku, asi chřipku. A byla jsi u doktora? Prosím tě, víš dobře, že ten bod vedle chce peníze za návštěvu hned. No, dobře. Ráno zajdu za Milošem Nedvědem. Je čas, Jílku, aby s těmi kluky zatočil. Nebo rozmrtej celou partaj. Z čeho jste tak vyplašení? Z těch několika intelektuálů z agitpropu? Ty tak žvanit po kavárnách. Smolit články, a? A hlásat slovo boží. No to se ptám nejen tebe, Volené a Neuráte. No jo, jenomže oni už nežvaní jenom po kavárnách, ale taky mezi lidma. No řekni. Heiss má pravdu, že už začali s agitací. A všimni si, že Klema začíná zpívat stejně jako oni. A to je členem politběra. Mazanej. Raubíš, to je... Ale nic si otevřeně oproti vedení nedovolí. Ten jim do toho nepůjde. Je to opatrný hanák. Ví přece, jak dopadli trockisti v Kominterně. Ale ty kluci přece nejsou žádný trockisti. Tak je z nich uděláme. To není soudruzi fér. Ty seš tam dom moc fajnovej. V každý rvačce lítaj facky. A když se kácí les, tak lítaj třísky. Je na čase to rozsvítit přímo v ústředí. Vašek je zase celý her. Rozsvítíme to v ústředí a Jílek nás uřízne. Pane, my musíme sáhnout k nejtěžšímu. Přesvědčit lidi, dělnické organizace, na okresech s tím pohnu. A to je málo času. Šestý kongres Kominterny začne za pár neděl a Jílek má v delegaci obrovskou většinu. Fried ti řekne, jak je na tom v Moskvě. Tam se z nás kde kým. Ale tím spíš vám říkám, že se musí opatrně. Jednou šlápnete vedle a... Honzo, ty máš přece přemýšlivý rozum. A co ty? To máte těžký, Joši. Nezapomínejte, že teprve přednedávnem kominterně skončil boj s trockisty. Exekutiva nařídila přísný zákaz frakcí. A z toho, co chcete vy, se při troše šikovnosti taková frakce udělat dá, ne? Nepodceňujte Jílka. Žádný Marx to není. Ale v tohle se vyzná. Alvaro! Alvaro! Franto, jak se máš? No co je, ty se na mě nepamatuješ? Jak jsme spolu sloužili ve štýrů kanonýrů, ve 14. To? Horáček. Vašek. No, Venca. Ty seš přece u komunistů, viď? No a co? Vy jste se vybarvili. A co dělá Kléma? Slýchám o něm pěkné věci. Pobuřuje lidi na schůzích, jde z basy do basy, štve proti republice.
To ji chcete rozvrátit po 300 letech poroby? Jenom proti pracháčům a policajtům. Ona ta republika byla udělaná jenom pro ně, víš? Hele, ty jsi v té uniformě zapomněl, z čeho jsi vylez, viď? Co dělá táta? Žije? Jo, tak promiň, pane majore. Vole. Všimi se. A všimi, všimi to. Dobrej, pusti si cibulí a pivo. Já ráda tancuju, já všimi ráda mám pivo. Všimi se. A všimi, všimi to. Kremo. Čest. A zdar, Lenco. Tak se u vás novýho? Hele, odpoledne jsem potkal Frantu Kalvodu, pamatuješ ho? No. Z toho se stal pěkný hud. Tady to máte. No vidíš, žrali ho stejný vši jako nás. Nejhorší je, člověče, že takhle uvažují i ti, co dostali za ty legie, jenom trafik. A co brácha? O, to je hajzl. Chce praštit legitimací. Nediv se mu. Ale měl bys mu to rozmluvit. Já s ním nemluvím. To je chyba, Venco, velká chyba. No. A co vy, co? Kdy vy už do toho půjdete? No, jsi přece ve vedení, ne? Páni poslanci vylezli lidem po hřbetech a teď na ně kašlou. Ale to není tak jednoduchý. Ale není jednoduchý, není jednoduchý. Tak seberu pár lidí a vypráskám je ze sekretariátu. Hele, Klemo, ty si dej bacha, nebo ty za chvilku budeš jako oni. Krucinál, Fagot, jak dlouho mě znáš, horáčku, že mi vaříš tak silný kafe? Prosím, snad mě nedáš hned jednu do zubů, co? Skoro jo, za ty řeči. Že bych se konečně najet, ne? Vypadni. Mládenci, dejte si pivo domů, máte to akorát. Že se na toho nemontuji, nebo ty to nemontuji. Co jsem ti řekl? Jseš hluchej? Vypadni! Ta lepší stránka naší demokracie, Vašku. Vyřídíš si to na fleku. No, podívej se, jak vypadám. Vergot, chlape, kde ty jsi se naučil tak prát? No, u nás doma. To víš, když lezeš za holkama do cizí zahrady, tak to se s tebou synci nemaluje. Tak běž. Tak dobrou. Policajti. Stříbrňáci. Tak to vidíš, ty vole, o co si koleruješ. Jako by tě nestačilo, co schytáš od poldů. Asi ne. Ale kvůli tomu se Sparta je nezdrhá. Já už s legitimací praštil. Ty hajzle. Teda, kdybys neměl tu palici už rozbitou, tak... S tebou jsem skončil. Sedej věci. Pomalu
Ani jedna schůze nekončí bez kraválu. V odborech to samý. Krajbichu, byl jsi teď v Moskvě. Co na to říkáš, Meral? Jílek už delší dobu mu leze za nechty. No nemá ho rád. Víš, co mu proved v 25. roce, jak mu skočil dozad. Ale ty mladý křiklouny, z těch má obavy, že partaj rozbíjí úplně. Tak co radíš? To bude řešit kongres v Moskvě. Tak co, Jilku? Máš v té svý domácnosti nějak hlučno? Každý rodině něco je. Jenže ty tvý nezvedený děti ti začínají přerůstat přes hlavu. Hele, Bechyně, soudruhu, nestarej se zbytečně. Já si doma pořádek udělám. Zrovna jsme se tady nedávno dohadovali, jestli pro vás přece jenom nenastal čas vrátit se do rodného hnízda. U nás je klid a mír. Uvidíš. Za pár dní. Co kluzi? Co kluzi je zde? Karlovarský kraj žádá rezignaci vedení strany odpovědného za krach Rudého dne. Tak. Tak i v odborech to vaří proti nám. Ale to jsme přece na UV sklidili se stolu. Chyby v přípravě té demonstrace jsme museli přiznat. Ale nic víc. Nejhorší je, že získávají čím dál víc lidí v pražských okresech. Demagogové, divím se vám. Máme v delegaci 21 lidí. Oni jenom 12. Nikdo je tam nezná. Mluvil jsem s Manuilským a Telmanem. Jsou udiveni tím, co se u nás děje. Pár kluků proti celému vedení strany. Takový spor ještě v Komintérně neměli. Šmeral, Krajbich, ani Zápotocký s nimi nejdou. A co z toho? Bolené, vážený soudruhu, to je pro nás 3-0 předem. Když bude nejhůř, tak přiznáme chyby v taktice. Ale linii jsme přece měli správnou, ne? Jenomže v tomto právě Bohouši je. Všimně si, jak je tenhle mafikánej. Oni linii zatím nenapadají. Ale co, když se za ně Praha postaví? Je svolaný aktiv. Nepostaví, moc je přeceňuješ. Totiž o stanoviscích, se kterými se půjde na kongres, se bude hlasovat v delegaci. A co, když se nás nebudou ptát a vystoupí samostatně? No tak je obviníme před kongresem z porušování stranické disciplíny a na to je Kominterna moc háklivá. Dáš si ještě? Děkuju. Jen ti přiděláváme starosti. Nezlob se na nás, ale v sekretariátě se scházet nemůžeme. Prosím tě, že o tom mluvíš? S tou delegací to nevidím tak složitý. Jsou pozváni i naši posluchači z Leninské školy. Bubeníček, tady Honza Švérma, Švábová, Nogrády, i Keller. No jo, ale jenom jako hosté. To nevadí. Ale jde o bývalé vedoucí funkcionáře. A jejich hlasy budou mít při jednání svou váhu. Když je Jílek posílal do školy, myslel si, že oslabí domácí opozici. A teď se nám to hodí. Jsou v Moskvě a žádají právo 3 hlasů. A co Slováci? Ti zatím váhají. Ale myslím, že se s nimi domluvíme. No a pak tam máme tady Dolanského jako tajemníka delegace. A přijede i Gutmann jako zpravodaj komunistického tisku. To je pořád jen 20. Ale o to teď, Václave, ani tak nejde. Vy hlavně musíte dobře připravit ten pražský aktiv. A přivést tam jeho stanovisko. Když zahřmí v Praze, tak to už je přece slyšet, ne? To bude těžký. No a co je lehký? A když zvolí jako delegáty Kopeckého, Šťastného a Housku, tak to máme, Václave, 23. A kdo bude za opozici hlavním mluvčím? No, to je přece jasný, Kléma. No kdo jiný?
To máš přece v hlavě nejlíp srovnaný. To mi neříkej, Julku. Všechno zavání sekyrařinou. Jakou sekyrařinou, Ivane? Vyvětrat se ve straně musí, nebo se v tom hnojníku zadusíme. Zatáhli nás do krize a už bez boje nás prohlašují za poražené. Za chvíli s námi nepůjde ani noha. Vždyť takhle stranu úplně rozbijete. To už se, Mařenko, pomalu podařilo Jilkovi a jeho kumpánům. Tak se přece se zasloužilými soudruhy nezachází. Soudruh Neumann má strach, aby nedostali z kritiky spalničky. Stranu je třeba oživit, dát jí program. Ale takhle? Vždyť vy sekáte hlava, ne hlava. S tím my zkrátka nejdem. Takový rabiácký mor si to není nic pro nás. Nikomu opozice neskřivila zatím ani hlas. Zatím? Tak já vám řeknu, co jste. Salóni bolševici. Takhle revoluci u kafe, intelektuálský řečičky a glazé rukavičky. Víte, co řekl Lenin Gorkému? Až ty naše Archimédy přetáhneme na naši stranu, pak převrátíme svět. A když to nepůjde po dobrém, tak je zkrátka budeme muset občas klepnout po hlavičce. Slávek si z toho pamatuje jenom ten závěr. Tedy klacek. Za to ty si to, Ivane, pamatuj celý. Tak, jak to řekl Lenin. Tak co, mladej, opuštěnej? Já si stačím. No ne, takovej fešák, půjdeme ke mně, mám tam teploučko. Já mám doma zatopíno. Tak půjdem k tobě. Víš co, holka? Běž radši dělat něco pořádného. Frajere jeden libovej blbej. Situace ve skutečnosti vypadá poněkud jinak. Neboť zmíněná opozice Gottwaldovy skupiny není ničím jiným než pouhým nástrojem poslance Jílka, který učinil již na sjezdu komunistické internacionály v Moskvě v tomto směru opatření se schválením, respektive na popud samého Stalina. Na tomto zasedání byla sjednána totiž mezi Stalinem, poslancem Jílkem a redaktorem Gottwaldem úmluva, že Gottwald po svém návratu do Československé republiky počne formálně útočiti proti režimu Jílkovu, neboť jen tím způsobem budou prý získány opět masy členstva, které toho režimu nenávidí. Teprve potom, až se masy opět podaří podchytiti, má připravovat Gottwald pozvol na půdu pro pozici Jílkovu, který pak se má ve vhodné chvíli ujmout iniciativy. Tož to je velmi chytře vymyšleno od pana Stalina. Zdá se, že ten mládenec od Vyškova není ledajaký provincionální křikloun. Já vám vždycky říkal, že to jsou těžcí protivníci. Zvolal si v Moskvě, co si mohl. Proč si nechal za sebe mluvit Šterna? To byla taktika. A vůbec. Já to teoretizování moc nejsem. Všechno jsme prohráli. Chápeš, že Gottwald se vlastně z Moskvy vrátil jako designovaný generální tajemník? Ale skutečným generálním tajemníkem jsem pořád já. A museli jsme udělat tvrdou sebekritiku. A za linii. Sebekritika? To nic nestojí. Teď se musí Moskva přesvědčit, že strana stojí za námi. Hlavní boj teprve začíná.
o sjezd. No dobře, ale proč si potom nechal sekretariát opozici a přestěhoval se sem do parlamentu? To je chytrý tah. Vedení většiny krajů, prostředky, všechno máme v ruce. Hlavní nitky aparátu se zbíhají sem. A oni, ať se tam uvaří ve vlastní šťávě. Jenže ta šťáva začíná být pěkně hustá. Sjezd bez nás nedají dohromady, kdyby se rozkrájeli. A kdyby přece jen? Tak je potřeba zvolit většinu našich delegátů. A kde to nepůjde? Volit i delegáty dva. Proti jejich, našeho. Ale to je v rozporu se stanovami. Co to sem táháš? Melou z posledního, to zase přeháníš. Nezapomeňte, že stále ještě představují oficiální vedení strany. Spoustě lidí není jasno. A oni jim vykládají otevřený dopis kominterny po svém. Kde pak mládenci? Nejvíc mě dožrali šmeral s Krajbichem v Moskvě. Mlčeli. Je třeba dát se i do nich. A do Zápotockýho. Tak to ne, vážení soudruzi. Šmeral s Krajbichem měli vážné obavy z rozvratu strany. Já jsem s nimi v Moskvě mluvil. A Tonda to je přece poctivý chlap. Má v sobě kus Lasalovce po tátovi, ale nemyslí to zle. A za všemi třemi přece ve straně stojí spousta lidí. Takže ty se chceš s nimi spojit? S tím nesouhlasím. Na to máš, Evžene, plné právo. Ale jestli chcete, abych i nadále zůstal tajemníkem, pak budeme usilovat o spojení i s těmi, kteří se sice mýlí, ale myslí to poctivě. A jde jim o stranu. No ale to je proti Leninovi, Klémo. Víš přece, co říká o nutnosti monolitní jednoty, zvlášť ve vedení. Jenže když ji tvoříme, nesmí nám marxismus svítit do očí, ale na cestu. S tím, co tady řekl Gottwald, souhlasím. Ve straně se musí udělat pořádek. Oportunisti nemůžou dál sedět na vedoucích místech. A Kominterna má pravdu, takhle s náma lidi nepůjdou. Právně! Ať si táhnou chapdoli! Ale nesouhlasím s tím, aby za nás šel na sjezd Vašek Horáček. A co proti němu máš? Vždyť nedokáže přesvědčit ani vlastního bráchu. No Jindra seknul z legitimací. To je skandál! To je skandál! Soudruzi, takhle to dál nejde. Copak soudruh Horáček může za bratra? Měli jste ho přesvědčovat všichni. Mazánku, ty jsi s ním přece dělal u jednoho ponku. A mluvil jsi s ním teď někdy? Já? Ani mě nenapadne. A tak. Ani tě nenapadne. A jak chceš potom získávat lidi? Bičem? Tvůj táta je přece taky u národních socialistů. A vyčítáme ti to. V téhle společnosti postavili dělníky proti sobě. A my, když chceme dělat revoluci, tak je musíme dostat dohromady. Já jsem pro Vaška Horáčka. Kdo je pro návrh soudruha Gottwalda? A kdo je proti? A 30 hlasů pro, 30 hlasů proti. Soudruh Horáček je za náš žižkovský obvod zvolen jako delegát na pátý sjezd. Končím schůzi. Stejně s tebou nesouhlasím. Takhle budeme za chvíli zase tam, kde jsme byli. To mi řekneš po pátém sjezdu. Pojď, Vašku.
Jak mi z toho není po těle. To máš poučení do budoucna. Abys nikdy nesoudil děti za hříchy otců. To si budeme muset po revoluci taky přebrat. Zatím se zdá, že Jílkovci jsou na tom líp. Zle to vypadá v Brně, tam zvolili doposud jen jednoho delegáta opozice. Nákladně je to dobrý, ale většina delegátů se staví proti Zápoteckému. A sakra, to bude mít Klema radost. Už zase začínáš, Vašku. No, čekal jsem, že do této chvíle to bude lepší. Ale klid, my tady toho máme zatím necelou polovičku. Schůze už proběhly skoro ve všech organizacích. Vede opozice, Jílek prohrál na 23 krajských konferencích. Kdy má ten jejich sjezd začít? Někdy v únoru. Někdy v únoru. Kdy v únoru? Přesně, kdy? A taky kde? Co je to za policejní hlášení? Vy nejste policajti, vy jste bechtři. Hrome, kde jsem tohle četl? Snad ve Švejkovi, pane prezidiální šéfe. Vymlčte a radši přemýšlejte, co dál. Máte na to doktorát. Já bych měl nápad, pane prezidiální šéfe. No? Co ty hlavní vůdce opozice zavřít? No, doktorku, vy to ještě někam dotáhnete. Odchod! Slouchej, ty jsi přece byl před válkou u mladých Masarykových realistů s policejním prezidentem Petrželou. Byl. A mluvil jsi s ním teď někdy? Mluvil několikrát. Víš co? Zajdi za ním a řekni mu, oni to stejně vědí, že chystáme sjezd. My ten sjezd musíme udělat za každou cenu. A není vyloučeno, že nás stejně vymátnou. Slib mu, že 3 měsíce v Praze nebudeme dělat žádný kravály, když nás nechají být na pokoji. To je trochu riskantní. No není. Když nebude vědět, kdy a kde. A to on vědět nebude, že? Ivane, já jsem si vždycky tebe a tvých knížek vážil. Děkujem. Hodně jsem se v nich naučil. Ale to, co vy spisovatelé teď děláte, nezlob se, ale tomu nerozumím. Proč si myslíš, že osud strany leží na srdci jenom tobě? Spíš si myslím, že jsi na nejlepší cestě jí pochovat. Mám tomu rozumět tak, že otevřená zásadová kritika někdy komunistům ublížila. To, co děláte vy, to není kritika. Připravujete odstranění starých zasloužilých soudruhů a porušujete vnitrostranickou demokracii. Nikdo nikoho odstranit nechce. Ale když už jednou přiznali chyby, musí z toho vyvodit důsledky. A ne intrikovat. Dokonce proti rozhodnutí kominterny. Disciplína je disciplína, milý Ivane. A ta platí pro každého. A bez demokracie nemůže strana bojovat. Každý musí mít právo říct svoje. Ale když už se potom dospěje k usnesení, musí je respektovat každý. To není demokratické? Když ani pak nesouhlasí. Milý Ivane, ty jsi přece četl Lenina dřív než já. A víš moc dobře, že nelze udělat z revoluční strany diskuzní klub. Vzpomeň na Jakobíny. Hádali se tak dlouho, až jich zbylo pár a nakonec se odvezli pod giloty. To není odpověď na přímou otázku. Dobře. Mají 2 možnosti. Buď se podřídit většině, anebo odejít. Řekl jsem ti, co si myslí i někteří spisovatelé. I ty? Já. A já jsem ti řekl, co si myslíme my. Honza Šverma, Vašek Kopecký, prostě my všichni. Celá opozice. Čest.
Tak co, jak si dopadl tu pana policejního prezidenta? Nejdřív mě nalil Martel. Ale... A když jsem mu řekl, co od něho chceme, tak jsme to ani nedopili. Docela slušně se mnou vyrazil dveře. No dobře. Jak chce. Tak jim to předvedeme jinak. Zákona se začen. Půjdeme se mnou. Nebyl. Co to má znamenat, pane komisaři? To se vám po mně tak stejskalo, nebo jsem skutečně zatčen? Jak jste zajisté usoudil z výkonu našich úředníků, tedy skutečně zatčen. A smím se, prosím, pěkně zeptat, za co? To se rozvíte. Odvez do vazby. Osobně věci tady nechte. Ještě scházelo. Za co ho vlastně zbalili, doktore? Zřejmě jde o fingované udání. Prý měl připravovat k 10. výročí republiky komunistickou manifestaci. Taková blbost! Ti Poldové jsou opravdu banda omezenců. Ani bych neřekl. Oni přece moc dobře vědí, co pro nás teď kléma znamená. Státní návladní navrhuje podle starého rakouského dosud platného prigl patentu proti demonstrantům 7 dní. No, to ale přece Honzo není takový zlý, ne? Normálně není týden nic, ale teď? Vždyť měl před sebou 8 schůzí. Thank you.
jste mu nemohli přišít něco většího, abychom ho tam mohli nechat díl? Já myslel, pane prezidiální šéfe, že je na to větší sazba. Ohlo, prosím vás, doktore, co vás na té fakultě učili? Když už někoho takového dostaneme za katr, tak tam musí sedět až zčerna. Vytáhněte na něho ty věci z Plzně a z Ostravy. Tam si toho má odsedět ještě požehnaně. Já jsem proti Juranovi. Táhne s opozicí. Chcou vyrazit ze strany nejzasloužilejší soudruhy, kteří se o stranu zasloužili. Jsou to usurpátoři. Ke slovu je přihlášený soudruh Kašpárek. Soudruzi, všechno, co bylo potřeba, už tady řekli soudruzi. A já s ním mám jménem celého okresu souhlasím a navrhuju to sami. Tady odtud Klémo asi zdravý nevylezem. Uvidí. Dále se přihlásil soudruh Votava ze Židenic. Už není potřeby, není potřeby. My máme u nás stejný názory. Teď bude mluvit tajemník UV soudruh Gottwald. Soudruzi, fůru z vás tady znám, však jsou odsaď. Trpělivě jsem vás vyslechl, všechny. Není toho málo, co nám házíte na krk. A ještě jste nás ani pořádně neslyšeli. Tak to není. Ty víš, Klemo, že my máme svoje vlastní palice. Právě že palice. A někdy dubové. Ale v jednom jste se shodli šici. Že chceme rozbít stranu. My nechceme rozbít stranu. Ale budeme se muset asi s některými soudruhy rozejít. Protože nemůžeme dělat v jedné partaji dvě politiky. A kterou z nich máme dělat? Přirozeně komunistickou. Jsou jenom dvě cesty, soudruzi. Buď věřit, že kapitalismus je neporazitelný, ale pak se teda musíme vrátit k socdemákům a hrát si na loajální opozici. A nebo věřit v porážku kapitalismu a vítězství revoluce, ale pak na to musíme stranu připravovat. A to chceme my. Jestli je tady někdo pro tu první cestu, ať si po ní jde. Ale ne s náma. Kdo chce revoluci, musí být pro jednotnou, ale revoluční stranu. Bez všelijaké té oportunistické pakáže. Nevěšte hlavy. V každé válce jsou i menší prohrané bitvy. Těch pár okresů nás nesmí zarmoutit. Zatím je to pořád dobré. Jenže to už není jen pár okresů. Bohouš má pravdu. Brně prosadili jenom Jurana. Ale ostatní k delegaci jdou s námi. No a Brno nejsou nějaký kotěhůlky. A Gottwald tam dělal, co mohl. V odborech si uděláme pořádek hned v zárodku. Zápotocky začíná kolísat. Jestli si nedá pokoj, tak půjde.
Tak soudru Jilku, s těma vašima praktikama nemůžu dál souhlasit. Takhle se politický boj mezi komunisty nevede. A co pak máš na mysli? Co ti vadí? Soudru Hubolene, oba jsme v téhle straně dost dlouho a oba dobře víme, jaký je rozdíl mezi otevřeným názorovým bojem a intrikama. To snad patří do jiný partaje, ne? Tak. Toničku, už je na čase, aby si přestal tancovat mezi vejci a řekl si konečně, s kým chceš vlastně jít. Jinak tě to semele. Ty mě vyhrožuješ? Omyl, soudruhu. Jen dobře radím. Všechno je připravený. První den budeme v Libni. Druhý den na Vinohradech. Tam je to přihlášený jako sjezd pěstitelů cibule. A pak přijdeme na Smíchov. Už teď to vypadá na většinu. Už zase jančíte. Rozhodující bude, jak nás přijmou delegáti sjezdu. Nejhorší, co nás může v politice potkat, je podceňovat soupeře. Ale malovat se s nima přece nebudeme. To jsem neřekl. Pane Gottwalde, nechoďte pár dní domů. Máte být zatčen. A proč mi to říkáte? Víte, co riskujete? Vím. Vždyť jsme přece sousedi. Děkuji vám, strážmistře. To vám nikdy nezapomenu. Kde je váš muž? Co já vím, někde v Brně nebo v Ostravě nebo... No počkejte, máte povolení? A potichu spí tam dítě. Přece se krucifix nepropadl do země. Takhle chytat nějaké vandráky, to vám tak ještě jde. Co pak si myslíte, že je to nějaký primitiv? Pane doktore, dělali jsme, co jsme mohli. Tak pár dní dělejte k čertu, že ho hledáte jinde. Odvojte sledování bytu a ulice. Sjezd má začít za týden. On se přece jednou vrátí. Pak tam vtrhneme. Vy si myslíte, pane doktore, že nám na to skočí? Za pokus to stojí. Ostatně, máme tam u nich svého člověka. Tak to vidíte, pane prezidente. Říká se, že komunisté nejsou násilníci. Jsou tu jenom dva. Nemluví se o ničem jiném než o komunismu. Kdyby bylo jenom po mém, tak bych dal komunistům na podkarpatské Rusy nějaký pozemek, kde by si vyzkoušeli to svoje hospodaření. Ale pane prezidente, komunismus není věc pro pokusy. Ten je schopen vybojovat si své. Jsou u nás lidé, kteří se domnívají, že po té poslední krizi už se komunistická strana těžko zotaví. Já si naopak myslím, a nejenom jako lékař, že každý mladý organismus má velkou schopnost regenerace. Konečně přece historia magistra vitae est. Tož to je
Velmi zajímavá myšlenka, milý doktor. Myslíte tedy... Zajímavé. Velmi zajímavé. Myslím, že u vás už je čistý vzduch. Hezký pár dní se tam nikdo neukázal a tajný není vidět. Čert jim věř. Nejlepší by bylo, kdyby si se na ty poslední dva dny nastěhoval domů. No pod svícnem bejvat má. Mně se to venco moc nezdalo. Zdali to nějak nápadně rychle. Ty už jsi vstal? Ne, já jsem ještě nespal. Ty se takhle úplně zničíš. Neboj se, Martičko. Až to skončí, tak se prospím celý týden. Policie! Odrměte! Co teď? Policie! Budeš na sjezd. Je to v Libeňský Čechy. Tady máš poznámky. Dáš to klukům. Ať to tam někdo řekne. Třeba Honza Šverma. Vítám vás, pánové. Tak jdeme, ne? Tady rána. Tak jdem. To je pěkný průšvih, co teď? Tak budeš místo Klemy mluvit ty? Teď jsou to jenom poznámky, víte, jak Klema mluví, co já vím, co všechno má ještě v hlavě. No co se bojíte? Je nás tady víc? Když bude nejhůř, tak je uřvem. Mašku, ty si to pleteš s fotbalem, okay. Kdy dostaneš konečně rozum. No, vypadá to, že je jich tady opravdu o trochu víc, ale ne zase o tolik, co? A někteří zatím stejně nevědí, čí vlastně jsou. Pořád děláte stejnou chybu. Nepodceňujte je. No. Určitě se na nás připravili. Ale tak jako my, jistě ne. Teď bohužel. Pořád jste mi ještě neřekli, proč jste mě vlastně zatkli. Máte u nás fůru restu. Docela náhodou jsem se dozvěděl, že jste doma. A o co? O co tedy jde? Žádost krajského soudu z Plzně. Máte nastoupit rovnou 3 tresty. Dělá to hezkých pár týdnů. Jo... Ze Plzně. No, tak na to tady mám dekret o amnestii. Snad mě tedy pustíte. Jo. Tak dneska jde výjimečně o omyl. Máte štěstí. Můžu tedy jít. Prosím. Slyším. Pane prezidiální šéfe. Tak co, máte ho? Ne, právě jsem ho propustil. Je tam přece ta Plzeň. Tam to z Plzně má amnestované. A co Brno, Ostrava? Ale o Brně a Ostravě jsem nic nedostal.
nevíte vy vůbec, kam jste ho pustil? Honem za ním někoho pošlete. Okamžitě všechno napravím. Klémou to je ale průšvih. Já vůl. Vážení soudruzi, zahajuji řádný sjezd strany a předávám slovo tajemníkovi ústředního výboru, soudruhu Klementu Gottwaldovi. Soudruzi a soudružky, vedení strany, které bylo zvoleno čtvrtým sjezdem komunistické strany Československa, toto vedení už neexistuje. Vedení strany, zvolené čtvrtým sjezdem, bylo poraženo 6. července na Václavském náměstí. Bylo poraženo v Oktábrském sále Moskevského domu Sajuzu. Bylo poraženo na stech schůzí a konferencích strany. Bylo poraženo na 23 krajských konferencích. Bylo poraženo v celé komunistické straně a v celé komunistické internacionále. Ale ještě předtím, a to právě činí tuto porážku tak hanebnou. Samo uteklo z bojiště, hodilo flintu do žita, samo opustilo kormidlo strany. Aby strana vůbec mohla existovat, aby byla zachráněna, aby strana měla vůbec nějaké vedení, muselo fakticky nastoupit vedení jiné, vedení nové. Proti všem poražencům, navzdory pokusům buržoazie, strana musí vyjít z krize a nastoupit novou cestu. Děkuji soudruhu Gottwaldovi a žádám soudruha Jílka, aby pronesl hlavní referát. Soudruzi,
já... Pochopte, za těchto okolností mluvit nebudu. Nedali mi materiál. Nemohl jsem se zodpovědně připravit. Jsme na sjezdu strany, prosím! A ne v nějaké hospodské rvačce. Takhle se složit jak stará hysterka. No, já ti řeknu, zklamal mě. Já myslel, že to je jinší chod. Tak co, Brňáci? No, on ten... Kléma, Šerma si mají v mnohem pravdu. Všichni jsme vinní, že to došlo tak dále. Ale všichni to říká Jílek a jeho lidi. Co pak jim nestačilo to, co už 2 roky slyší na schůzích a v Moskvě? Měli jste do toho i dřív. Vy jste Klému v Brně málem sežrali. Ale to, jak do nich vrál, jak do festunku hned po začátku, to se mně nelíbilo. No, vždyť je to bývalý kanonýr. A co vy, s kým teď jdete? A je to tak pořád, tak na půl. Tak už se rozhoupejte, než bude pozdě. Svoje si řekli všetci. Měli by se přece jen domluvit. Tady není na čem se domlouvat. To, co řekl Klema v referátě, to je taky stanovisko Kominterny. A dopis exekutivy četli všichni. Tak je na čase se dohodnout, za koho bude Žižkov hlasovat. Už jsme toho slyšeli na sjezdu dost. Každý ať hlasuje za sebe. Počkej, jak to za sebe? Vždyť nás pověřila organizace. Podívej se, Václave. Já jsem s Bolenem partají zakládal a s Jílkem dotáhnem už od začátku, tak co na mě chceš? Abych teďka mírný stýrnik hodil přes palubu? Podívej se, soudru, tady už nejde o žádný kamaráčoft. Ale o to, jak bude strana vypadat. Kdo je pro bolševizaci, tak ten jde s námi. A kdo je proti, tak ten ať si jde kam chce. Tak ty mě chceš, ty smrkáči, na starý kolena vyhazovat z partaje? Kde jsi byl, ty žmělo? Já stranu nezradím, ale dělat budu podle svý hlavy. Podívej se. To už je, milý zlatý soudru, tvoje věc. Ale v téhle straně si nebude moc každý dělat, kdo chce, co chce. A proto navrhuju, aby delegáti ze Žižkova hlasovali pro nový vedení. Kdo je pro? Jsou v Libni, pane vrchní komisaři. V Čechii. Ráno pokračují. Máte dost lidi? Dost. Tak. Konečně to vybereme všechno naraz. Ráno jdeme na to. Sjezdové debatě hovořilo na 50 řečníků. Zrcující většina je pro bolševizaci. Máme ovšem ještě řadu členů, řadu poctivých členů, kteří nebyli získáni pro novou linii strany. My je musíme získat a přesvědčit je. Jinak je svedou likvidátoři. Ale ti už jsou jednou nohou ze strany venku. Je nezbytné, aby strana učinila obrat doleva.
je nezbytné, aby z tohoto sjezdu zešlo do strany heslo zlomení všech oportunistických tradic od základu. Ať přijdou ještě teď večer všichni poslanci a senátoři do parlamentního klubu. Jo. Klemo nějak oslavit. No. Ještě není co. A ty pořád sejčkuješ, všechno máme za sebou. Všechno máme před sebou. Tak se na to běžte ve zdraví vyspat. Já se ještě trošku projdu. Prosím tě, kam? Jen tak. Rozumíš tomu? Dáme si po jedný? Nedáme. Copak, Ivane? Jak vás, soudruzi Kumštíři, na sjezdu nebylo slyšet? Za to teď nás uslyšíte. Poslechni si naše prohlášení. Dělníci, stoupenci a členové komunistické strany, kteří uvědomí bezmoci proti frakčnímu teroru, jenž z vás činí pokusné králíky papírového revolucionářství, pasivně přijímáte svoje členství, nebo se stáváte lhostejnými z pochopitelné omrzelosti. Na vás je, abyste projevili svou vůli k nápravě v komunistické straně, k znovu obnovení její síly. Uvědomte si, že nadešla osudná hodina strany, jež vznikla a vyrostla, aby se stala nástrojem opravdu proletářské revoluční politiky. Ujměte se iniciativy, vynuťte si nápravu. Nechť je svolán mimořádný sjezd strany. Nechť je zlikvidován ve smyslu jednoty spor o odborové organizace. Nechť jsou vámi dovedení dosazení komunisté, kteří chtějí jednotu a masovost strany. Odstranění frakčního terorismu a uvedení strany ve stav, kdy dělnické masy nabudou znovu víry v sebe a ve vedení, jež si sami zvolí. Počkej, Ivane. Mě by jen zajímalo, kdo vám dal právo mluvit jménem dělníků. Vždyť vy jste zcela náhodně sešla skupina intelektuálů. Přece dělníci sami nejsou schopni rozšifrovat, co všechno je zatím. Od toho jsme tady my, kteří jsme něco přečetli. A tak je to, Ivane. Ale aby dělník věděl, kam patří, na to nepotřebuje přečíst tolik knih, co vy. Ale potřebuje své mluvčí. Ty jsi přece zvolil na sjezdu a trtivou většinou. To byly vaše manipulace. Manipulace? To je přece váš obor. Jménem koho vlastně mluvíte? Za pár poslanců? Odborových předáků? Proč s vámi nejde třeba Nezval? Nebo Laco Novomeský? Nebo Julek Fučík? Já ti to tady nečtu, aby si mi dával rady. My rady nepotřebujeme. Počkej, Ivane, já se snažím pochopit. Ale řekni mi jedno. S kým ty vlastně jdeš? Takové otázce nechci rozumět. S tebou ne. O mě tu přece vůbec nejde. Jednou vás to všechny bude mrzet. Copak jde o mě? Ivane,
nám bez vás bude těžko. Ale vám bez nás bude ještě hůř. Přivedu. Vláďo, pojď k nám na chvíli. Prohlášení proti straně. Myslím, že jsem udělal hloupost. Já nevím, jak ho zlobí srdce nebo co. Nikdy to neměl. Tak to já přijdu jindy. Jen pojď dál. Marti, postav na kafe. Tak co mi neseš? Samý Jobovy zvěsti. Tak jsem s nimi. V noci zasedal parlamentní klub. 26 poslanců a senátorů vydalo prohlášení. Obvinují nové vedení, že dělá hazardérskou politiku a vyvolává rozkol mezi stranou a odbory. Nechtějí se podřídit rozhodnutí Kominterny. Žádají nový sjezd pod kontrolou exponentů jednotlivých opozičních skupin. No pokračuj. Taky žádají odstoupení politběra v čele s Gottwaldem. Hajs s Handlířem vyhodili zápoteského zvedení odboru. Konečně se snad Tondovi v té jeho lasalovské palici rozbřeskne na dobro. Stanovy Kominterny platí pro všechny. A žádná parlamentní frakce nebude vedení strany diktovat. Buď to se podřídí, anebo půjdou. Ostatně do příštích voleb s nimi stejně nepočítáme. Pošleme jim ultimátum. Ne. Žádné ultimátum. Jdeme tam teď hned. No co to zase, prosím tě. Honzo, vidíš, takhle je to pořád. To kafe, to vám vystydne. To si vypijeme potom, pa. Tak se definitivně rozsypali. Odboroví předáci využili toho, že majetek byl připsán na ně a připravili o všechno. Většina poslanců a senátorů je proti. A ti spisovatelé, to taky není špatné. V Brně se jim vytváří silná opozice. V organizacích zůstalo odhadem asi tak 17 tisíc lidí. Zvoní hrany zvon? Vy je neznáte, doktore. Ty jsou z tvrdýho dřeva. A řeknu vám, že teď právě naopak jim celá řada lidí přijde. A budou to úplně jiní lidé, než ty, co od nich utekli. Myslíte? A nedalo by se to nějak udělat? Chcete je koupit? Ale nebuďte blázen. Vy tyhle ty robespierovské typy opravdu neznáte. To je docela jiná sorta, než ti naši socialisti. Víte, to je mi právě to jediné na nich sympatické, že mají páteř. Ale to je na nich také to nejnebezpečnější. Fanatici. Realisti, mládenče. Bohužel, až mraziví realisti. Takže teď bude opravdu veselo. Tak pojďte s námi, sociálními demokraty, do parlamentních voleb na společnou kandidátku.
Máme to vymyšlené jinak. Půjdeme na nezávislou kandidátku. Budeme s vámi ještě v klubu spolupracovat. Chytrý. To je chytrý. Naše prognózy se v celku potvrdily. Potom všem už s nimi nelze počítat jako s nějakou reálnou silou. Skončí nejspíš jako ortodoxní propagandistická sekta. Nezdílím tento přehnaný optimismus. Já je znám z Ruska. Jenom si vzpomeňte, doktore, kolik jich měl Ulianov, když začínali. A co z toho vzešlo? V Rusku byly jiné poměry, to je pravda. No vidíte, a já také čekal po revoluci, že se dlouho neudrží. Pane Beneši, já už tady nebudu. Ale vy s nimi budete mít spoustu starostí.